Česká televize uvádí francouzsko-německý seriál. Lovci draků. Mlžný ostrov. Vážené dámy a pánové, triumfovali i v této nebezpečné misi. Ano, v ten den tomu osud chtěl, aby dobro zvítězilo nad zlem. O, to je žvás tu, co tu musím poslouchat. To je ale historka. Vezmu historka. Co je? Nějak takhle se to sebělo, ne? Ti troubové můžou být klidně naši zákazníci, Liančo. Musíš jim dát, co chtějí. Napětí, dobrodružství, hrdinství. Jinak nám zběhnou ke konkurenci. Pánové, vyslechli byste, prosím, mou poníženou prosbu? Samozřejmě, dobrý muži. Chtěl bys můj podpis? Ne, můj pane. Chci požádat o pomoc v boji se zrůdou, která hubí mé bratrstvo. A co pak je to za bratrstvo? Jsme dogdolité. Věnujeme se studiu vědy a pěstování tuřínu. No ne, to je fakt úžasný. Dobře, povídej. Jméno, příjmení, adresa a popis toho škůdce. Jmenuji se Albegor a žiju na Mlžném ostrově. Já a mý bratři jsme obětmi strašlivého netvora obludy, která nám strpčuje život. Kruté stvůry, která nás požírá jednoho po druhé. Dobrá, dobrá, drak, jo? Přesně tak, můj pane. Už 3 dny a 3 noci hledám po celém království udatné rytíře. V tom případě si tady rozhodně správně, takže jak jsme na tom? Máme práce nad hlavu, to je smůla. Minimálně do příštího období dešťů nemůžeme. Slituj se, pane, pomoz nám! Máme zlato! To zní velmi zajímavě, příteli. A kolik pak toho zlata asi tak máme, vašnosta? Víc, než si dokážeš představit, můj pane. Ty tuříny tolik vynášej, jo? Ano, ano. Prodáváme je za přemrštěné ceny a sami je skoro nejíme a zlato se jenom sype, však to znáte. Ani ne, ale umím si to představit. A jak ten váš drak vlastně vypadá? No, má křídla, na nohách drápy a je tak 5-6 stop vysoký. Výborně, znamenám si... U všech skřetů 5 stop, to zvládneme se zavázanýma očima a s prstem v nose. V nose. Jejda, jejda, to vypadá na pořádnou příšeru. Důležitý je, že když vás upřednostníme, budeme si muset naúčtovat příplatek za naléhavý případ, což je mimořádná prémie 20 uncí zlata, které s násobním základní sazbou plus cestovní výlohy. To vychází na 10 pytlů zlata a 20 000 piastrů za servis. A čem tuřin, jestli to není zadarmo. Tak prosím, jeden křížek tady, tady a tady, díky.
Sbohem, Janelin, sbohem, přátelé a budoucí klienti. Zabijem toho netvora a vrátíme se jako hrdinové s hromadou zlata. To byste měli, když uvážím váš dluh. Jste si jistí, že tahle rachotina opravdu létá? Vyrážíme! Nejudatnější rytíři, ty, když se nevěnuješ lovu draků, tak pleteš? Můj pane, komu očko chybí, sežerou ho ryby. Pletení je výborné na soustředění. Co je to za materiál? Drsný, ale lesklý, pevný i pružinný. To opravdu nemám tušení. Přátelé, omlouvám se, nerad přerušuji váš nesmírně poutavý hovor, ale myslím, že už tam skoro jsme. Skutečně. Dost zvláštní mlha. To je mlžný ostrov. Tady pěstujeme náš tuřín. Mlha zúrodňuje půdu. Hned vedle je náš skromný příbytek. Přátelé, to jsou naši zachránci. Dámy a, no dobrá, hlavně pánové, představuji vám nyní muže, na kterého čekáte, skvělého, obávaného a děsivého Lian Chua. Lian Chu. Nejsou to žádní mladíčci. Ten tuřín asi nebude zrovna elixír života. Dobrý den, Gvizdo, váš zachránce. Zdravím, Gvizdo, váš hrdina. Moc mě těší. Gvizdo, osvoboditel. Srdečně vás tu vítáme, pánové. Já jsem Tubalard, představený bratrstva. Zrovna jsme se chystali povečeřet. Připojíte se k nám? Počkejte, až to ochutnáte. Vydatná chutná polévka z našeho tuřínu. Chutná není to správný slovo. Tak panstvo, kde pak je ten drak? Napadá nás každé ráno. Nemůžeme se dostat na svá pole, je to strašné. Jediná přístupová cesta je po mostě. Zásoby jídla se tenčí a musíme žít na příděl. Jestli to tak půjde dál, tak... Já vím. Aha. Takže to máme. Otázka dnes zdá se být prostá. Může to, co je kulaté, tvořit kruh? Kruh? Podle Gvizda na vřesomech a z bratrstva vám... V tomhle místě ta obluda útočí. Otázka za to myšlení, nebo co je kulaté? Plán je následující. Poslouchejte jej tam vzadu. Je to dost složitý. Takže, začneme transverzálním přesunem z bodu A do bodu B. Ale pane Gvizdo, měl si ho to nechat dokončit. Zvlášť, když to bylo tak zajímavé. Dokončit co? Koho? O čem je to tu řeč? Pane, přerušil si nám každodenní předčítání. To se nedělá. No dobrá, prosím, nenechte se rušit. Jestli vás můj plán nezajímá, stačí říct. Proto, co je kulaté, tvoří kruh. To je nepopiratelné, ale kruh, ptáte se? Ano, kruh. Aj, není tu nic jiného než ta polívka. Můj žaludek a zelenina se moc nemusí. Zkus kousek domácího sýra. Je to naše specialita. Má to příjemnou zadní chuť poplís. Fuj. Hektore! Hektore! U všech ďáblů odrovnali Hektora.
Ne, ty příšero, to byly funglnový boty. Mám je 3 roky. Vyhradili jsme vám nejlepší pokoj. Mám rád tenhle prostý styl. Nic navíc. Ideální pro soustředění. Ale nepovídej. Je mi těch staříků líto. Zvláštní. Možná je to těmi svíčkami. Ale jakoby Albegor ještě víc zestárl, co jsme tady. Poslyš, Gvizdo. Mohla bys mi vysvětlit ten tvůj plán, když je tak ohromně složitý, tak... Jančo, to jsem říkal jenom proto, abych udělal dojem na zákazníky. Ať mají pocit, že nás neplatí zbůh darma. A co ten plánek, co jsi nakreslil? Výmysl. Zítra půjdeme na most, počkáme na tu příšeru a sejmeme jí prakem. Práska je po ptákách, vyslte zlaťáky. Čau, nazdar, bazar. Nikde nic, naprosto nic. Úplný ticho. Tamhle je? Haha, já to věděl, není větší než moucha. Gvizdo, asi by ses měl podívat líp. Určitě jste slyšel o 30 let starým nařízení, který změnilo jednotky míry v celém království. Nařízení? Slyšel o tom snad někdo z vás? Když jste říkal, že ta obluda měří 5 stop, myslel jste starý stopy, ne nový, že? Nové stopy? Toho jsem se bál. Vážení, asi vás nepotěším, ale došlo k menšímu nedorozumění, pokud jde o velikost draka. Proto uplatňuji odstavec 5 naší smlouvy, který nám předepisuje útěk! Utíkej, Riančo, rychle! Čas na hrdinství, honem dovnitř! Jo, jasně. Drak vysoký 5 stop. Pro pána, uvědomujete si, do čeho jste nás nahnali? Samozřejmě si poradíme i s tak velkým drakem, ale kdybychom znali jeho velikost hned, vzali bychom si speciální vybavení. O jakém vybavení to mluví? Ale to vy ne. Lehčí je si něco vymyslet, že? Takže máme tu okolnost umožňující odstoupení od smlouvy, příplatek za zavádějící informaci, přeúčtování práce a materiálu, což nám dává dohromady 5 pytlů zlata splatných okamžitě a naschledanou, těšilo nás, přijďte zas a pozdravujte doma. Ale pánové, nemůžete odejít. Říká kdo? Vyklopte zlato, nechci vás honit, ale máme před sebou dlouhou cestu. Hektore, běž startovat. Rozkaz, ano pane, rozkaz. Je mi to moc líto, ale zlato je na Mlžném ostrově. Je mu to moc líto, tím se všechno mění. Ještě nám dá místo zlata polívku. Přijměte naše omluvy. Gvizdo, dej jim ještě jednu šanci. Jsou na tom opravdu špatně. Gvizdo, slyšíš mě? Možná máš pravdu. Kromě toho cestovat takhle na noc by mohlo být nebezpečný. Takže zůstáváme. Gvizdo, ty máš srdce ze zlata. Co tam pro všechno na světě už celou hodinu dělají? Spřádají nový plán. Vážení, pozor, svlíknou do spodňáru. Ty hábity asi budou stačit. Co myslíš?
Hvízdo? Co pak tady to zlato vážně nikde není? Můžeme to prodávat v hostinci jako desert. Splatíme ti nájem a stravu. Už je tady. Hvízdo, už je tady. Amen, bratři, budeme si muset najít nové lovce. Tentokrát už se mnou nepočítej. Jejda, Harry. Smraďoch, dobrý nápad. Tomáš! To je ono, vidíš, jak dokážeš být užitečný, když chceš. A teď letíme pro zlato. Bratři, to je zázrak. Povedlo se jim to. Liančo, není ti nic? Kam to všichni běží? Možná, že letí pro naše zlato. To by byli první zákazníci, co spěchají, aby nám zaplatili. Liančo, šálí mě zrak nebo ne? Pánové, myslím, že vám dlužíme nejedno vysvětlení. Tím se netrapte. Dostaneme prosím to zlato? Víte, drazí přátelé, ta voda má léčivé účinky. Doušek denně a zůstanete věčně mladí. No to je vážně neuvěřitelný. A co bude s odměnou? Pokud se jí každý den nenapijete, začnete stárnout. Ovšem díky vám máme zase všechno před sebou. Na rozdíl od vás samozřejmě. Co to znamená na rozdíl od vás? Nemůžeme vás pustit. Viděli jste toho příliš mnoho. Jenom tohle? Spolehněte se, budeme mlčet jako hrob. Promiňte, to nemůžeme riskovat. Počkejte momentíček, asi došlo k malému nedorozumění. Chyťte je! Hehehe.
Gvizdo, není ti nic? Uf, draku, myslel jsem, že už je po mně. Co se děje? Co je s váma? Nějaký problém? Jsi naprosto jistý, že už nevypadám jako malý dítě? Samozřejmě. Nazdar! To cestování ti svědčí, vypadáš skvěle. Hádala bych ti o 5 let míň než předtím. Ale prosím tě. Neboj se, Janelin. Za pár hodin bude zase Gvizdo jako dřív. Zatímco váš poctivý služebník riskoval život, aby zachránil Hektora před utopením, Lian Chu rozdrtil ty věrolomné padouchy nad pozemskou silou. Ten malý kluk je fakticky dobrý. Lepší než ten, co ho tu měli předtím. Co? Nějak takhle se to přece sebělo, ne? Fuj! Ta polívka chutná jako rozvařený bláto. Hej, hostinská, to v téhle díře nemáš pořádný jídlo. Dej si. Hráli v českém znění Filip Švarc, Pavel Šrom, Tomáš Juřička, Klára Nováková, Valerie Zavacká a další. České znění připravili Markéta Záleská, Eva Štorková, Klára Maté, Zdeněk Dušek, Hana Somolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Libor Hruška. Česká televize 2013.